Na písku si onehdy hráli dva dospělí muži. Chtěli jsme se samozřejmě dovědět proč, a tak jsme se ocitli v laboratoři. Podle receptu, který je zatím tajemstvím, tu vznikla písková směs. Udělali z ní špalíček a zkoušeli pevnost této nové stavební hmoty. Zkouška dopadla dobře. A podle tohoto receptu se postupuje i tady, jenomže se tu odměřuje v tunách. Tak vypadá práce, kterou jsme krátce nazvali výroba silnice. Profesor Brněnské vysoké školy stavitelství Jaromír Souček ještě kontroluje s vedoucím stavby pískovou směs. Jiný stroj pak rozprostírá směs na vozovku. Stroj, který obsluhuje jeden člověk, položí za den až 1 kilometr takového koberce. Živičný pískový koberec, který je návrhem profesora Součka, je lacinou, pevnou a dokonalou silnicí. Tímto a mnoha jinými kanály vypouštějí celulózky sulfitové výluhy. Voda prosycená cukrem však ničí ryby. V ružomberské celulózce využívají sulfity na výrobu lihu. Co však udělat s odpadem z lihovaru, s lihovarskou šlempou? Lihovarskou šlempu zahušťují ve vakuových kotlech a stáčejí ji do sudů nebo přímo do cisternových vozů. Šlempa je silně lepivá, proto cesta postříkaná šlempou drží dobře kamení, štěrkový podklad a hlínu. Je na našich celulózkách, aby využili sulfitové výluhy do poslední kapky. Ušetříme tak statisíce, které každý den odtékají v podobě nevyužitých sulfitových výluhů. Krajina Umirušovic na Benešovsku v prosinci minulého roku. Tudy povede dlouho slibovaná dálnice Praha-Brno-Bratislava. Jak to na stavbě vypadá, ne někde před Brnem nebo u Bratislavy, ale zatím jen asi 25 kilometrů za Prahou. Moc pracovního ruchu jsme tady neviděli, byl mírný mrazík, ale stavbě tohoto mostu by zima nevadila, kdyby měli stavbaři správné panely a nepřivezli jim širší. A tak most čeká, jak to dopadne. Stavba dálnice začala v září 1967 a do konce roku 1970 má investor zajistit dokončení úseku od Pangráce ke Spořilovu a dále do Mirošovic a spojku do Benešova. Délka tohoto úseku je asi 40 kilometrů. Plán stavby čtyřproudé dálnice o volné šířce 26,5 metrů se prý splní, i když už teď je, optimisticky řečeno, mírně opožděn. Doba vznášedel je přece jen ještě poněkud vzdálená a tak nás čeká nemalý úkol, co možná v nejkratší době vyřešit problém zničených vozovek. Spojily se proti nim tři faktory: voda, mráz a nadměrné přetížení. V letošní zimě se vymstilo i to, že loni, ačkoliv se opravilo silnic za 400 milionů korun, nebyly všechny v takovém pořádku, aby vydrželi další kalamitu. Jakmile se oteplí a vozovky oschnou, začnou okresní správy silnic naplno opravovat. Ministerstvo dopravy České socialistické republiky počítá s tím, že by do poloviny května měly být vyspraveny mezinárodní silnice, do konce května silnice první třídy. Ze všech nejdříve však bude opraveno 665 kilometrů vozovek, kudy letos povede závod míru. Svátkem motoristů byl den, kdy místopředseda federální vlády inženýr Gregor odstartoval na Spořilově projížďku po první československé dálnici. Kolona prvních cestovatelů si těch 23 kilometrů dálnice projela vyhlídkovou rychlostí, snad proto, aby jim to déle vydrželo. Dálnici tedy máme. Pravda, zatím ji přejedete dřív, než vykouříte jednu cigaretu. Ale už přitom můžete snít o tom, že jednou sundáte nohu z plynu až v Bratislavě. Nedaleko slovenskej obce Sekule je vo výstavbe 610 metrov dlhá estakáda, ktorá bude tvoriť súčasť autostrády Bratislava-Praha. Tento stavebný objekt nahradí tri mosty a železničný nadjazd. Estakáda má byť odovzdaná do prevádzky 1. augusta 1978.
Aby se mohl dodržet termín, přijal kolektiv pracovníků Združený socialistický závazok. Práci na estakáde sa totiž oneskorili a doteraz nebola povolená ani výluka na železničnej trati Bratislava-Brno. 24-kilometrový úsek diaľnice Malacký Kúty má byť hotový a odovzdaný do prevádzky koncom budúceho roku. Hvězdonický most nad Sázavou, dlouhý téměř půl kilometru, je nejdelší mostní konstrukcí na dálnici Praha-Brno. Byl vybetonován v posuvné skruži, technologií, která se u nás použila poprvé. Statické zkoušky mostu s 12 plně naloženými nákladními auty prováděli v polovině května pracovníci Technického a zkušebního ústavu v Praze ve spolupráci s Výzkumným ústavem inženýrských staveb v Bratislavě. Průhyby pod zátěží se měří v každém poli mostu. Byla použita řada nových typů přístrojů, které podstatně zjednodušily měřící procesy. Pracovníci sledovali spolu 22 veličín, dělej potom rýchlosť aut a vetra, ako aj zmeny teploty. 8. júla, keď bude otvorený nový úsek autostrády, priblíži sa Brno k Prahe o ďalších 53 kilometrov. Na slávnostnom odovzdaní diaľnice do prevádzky sa zúčastnila stranícká vládna delegácia vedená členom predsedníctva UVKSČ a predsedom federálnej vlády Lubomírom Štrougalom. Federální minister dopravy Vladimír Blažek při otevření dálniční komunikace připomenul, že její stavba kladla vysoké nároky na schopnosti stavbařů, projektantů a na úzkou spolupráci stranických, státních, společenských a hospodářských orgánů a organizací. Krátce po 11. hodině předseda federální vlády Lubomír Štrougal symbolickým přestřihnutím pásky odevzdal 317 km dlouhou dálniční trasu do užívání. Otevřením naší nejmodernější komunikace byl splněn jeden z úkolů 15. sjezdu komunistické strany Československa. Potom prvé automobily s účastníkmi slávnostného odovzdania diaľnice prešli po novom úseku D2 do Veľkých Bílovíc, kde bol slávnostný aktív budovateľov diaľnice. Tyhle záběry nejsou ani z Nového Mexika či Arizony, kde opuncie rostou ve volné přírodě, ale z jednoho místa u naší dálnice. První tisícovku kaktusů na několika lokalitách u silnic dnes vysadili svazáci z ředitelství dálnic Praha. Proč právě kaktusy? Až se rozrostou, stanou se přirozenou bariérou, která zabrání zvěři v tom, aby se dostala na vozovku. Vždy jen v loňském roce například pracovníci dálnice Praha-Brno pozbírali přímo na vozovce 260 mrtvých zajíců a 77 bažantů. A těch, kteří pošli na zranění způsobené motorismem mimo vozovku, bylo ještě více. Akce, jejímž smyslem je také zlepšit vzhled okolí vozovek, probíhá ve spolupráci s Pražskou botanickou zahradou v Troji, která připravuje zimovzdornou sadbu opuncí. V příštím roce jich má k tomuto účelu vypěstovat na 100 000. Ve světě ojedinělou technologií k dynamickým zkouškám nového dálničního mostu přes Labe nedaleko Poděbrad zvolili pracovníci stavební fakulty ČVUT Praha. Ve spolupráci s Vojenskou akademií Antonína Zápoteckého Brno zatěžovali dnes konstrukci mostu impulzními raketovými motory. Zátěž 80 kN umožňuje rychlé, prakticky okamžité měření svislého průhybu konstrukce, výchylky pylonů v podélném i svislém směru a kmitání lan. Tato metoda je nejen rychlá a spolehlivá, protože lze přesně stanovit sílu, jakou raketové motory na konstrukci působí, ale má i značný ekonomický efekt. Dnešní měření opět potvrdila kvalitní práci stavbařů ze závodu Mosty dopravních staveb Olomouc a vlastně udělala i tečku za výstavbou mostu, který nyní začne sloužit stavbařům z obou břehů Labe, kteří předají motoristům nový úsek dálnice mezi Sadskou a Libicí nad Cidlinou v roce 1990. Ještě do včerejška projíždělo centrem lázní Poděbrady téměř 10 000 motorových vozidel denně. Od dnešního dopoledne se poděbradská dopravní situace několikanásobně sklidnila, a to díky zprovoznění nového 15-kilometrového dálničního úseku D11 Třebestovice Libice nad Cidlinou. Třetí etapa tohoto úseku je uvedena do provozu s téměř dvouletým předstihem a proto je třeba počítat s tím, že některé objekty zde budou dokončovány ještě v průběhu let 91-92. Dnešního slavnostního otevření dálničního úseku jeho součástí je i nové středisko správy
správy a údržby dálnic byl přítomen také federální ministr dopravy inženýr Jiří Nezval, který ve svém vystoupení mimo jiné informoval o dalším postupu výstavby dálniční sítě v České a Slovenské federativní republice, která bude realizována za účasti zahraničního kapitálu. Věřme, že se potom začne stavět podstatně rychleji než doposud. Dnešním dnem má Česká republika svůj první dálniční hraniční přechod. Zatím tu však lze jen stěží zaregistrovat fakt, že jde o faktickou hranici mezi dvěma státy. Klasické závory chybějí, jen o pár set metrů dál na moravské straně jsou již připraveny buňky kontrolního stanoviště, kterých bude na silnicích mezi oběma republikami celkem 11. Jak jsme se přesvědčili, celníci už v nich slouží. K případným kontrolám především kamionů se však chystají až od pondělí 4. ledna. Poslední tři dokončené úseky a dálniční přivaděč otevřel dnes dopoledne předseda vlády Václav Klaus a ministr dopravy Vladimír Budinský. Tím byla dokončena dálnice D5 z Prahy do Plzně, která je dlouhá 71 kilometrů. Myslím, že Plzeň se stane vzdáleností obdobnou jako přejet z jednoho konce Prahy na druhý. Já myslím, že to přiblížení je evidentní a doufám, že se to pozitivně projeví ve všech ohledech. Všechny nové úseky dálnice byly postaveny na naše poměry ve velmi krátké době. Územní rozhodnutí bylo vydáno v roce 1991 a stavba byla zahájena před 3 roky. Úsek Klabava-Ejpovice dokonce až v roce 1993. Byla vybudována řada křižovatek, 20 mostů a celková hodnota všech nově otevřených úseků je 2 miliardy korun. Ještě včera byla tato část mostu tam a zítra už bude o 16 metrů dále na druhé straně budoucí vozovky. Boční přesun mostu byl dnes u nás proveden poprvé v historii. A startujeme. Jedeme, jo? Hlásíme míry. Stavbaři silnic a železnic se pokusili touto ojedinělou metodou přesunout na opačnou část dálnice 90 metrů už postaveného mostu. Tato část přitom váží 2,5 tisíce tun. Pro představu je to jako zvednout a naráz přenést vlak z 50 vagóny písku. Mohlo nám to vlastně zkrátit zhruba o 3/4 roku celou stavbu. Přesouvá se pouze ta část mostu, kde by stavba byla velmi složitá. Uvolněný pruh dálnice se dostaví už klasicky. Není dražší a je to naopak levnější metoda. Podstatně se tak ušetří místo, které by stavbaři museli jinak zabrat, což vítají především ekologové a zdejší obyvatelé. A není nutné stavět ani žádné podpůrné konstrukce. Jde vlastně o upravený nápad, podle kterého byl přesunut známý kostel v Mostě. Dobrý den, Česká televize, máte dálniční nálepku? Dobrý den, nemám ještě nálepku. A budete si kupovat? Ráda bych. Sháněla jste ji už někde? Sháněla jsem asi na 5 místech, marně. A hodláte si ji vůbec koupit? No, jak to tak vidím, tak už asi ne. Nejčastěji chtějí motoristé koupit nálepky u benzínových čerpadel. Jejich majitelé ale mnohdy nemohou uvolnit na nákup nálepek dostatek peněz a tak jich odebírají jen menší množství. Dálniční nálepky momentálně nemáme. Měli jsme nálepky, které jsme dostali v průběhu včerejšího odpoledne. Ty jsme vyprodali během včerejšího večera a přes noc budou k dispozici až zítra během dne. Máte dálniční nálepku? Ještě ji nemám koupenou, právě to chci udělat. Ale tady ji nemají, kde ji budete zhánět dál? Myslím na počtet. Vůbec první dálniční tunel v České republice byl dnes uveden do provozu v Brně. Tunel je součástí tzv. Pražské radiály, která spojuje dálnici D1 s brněnským městským okruhem. Přesně 25 let po otevření prvního dálničního úseku na Moravě bylo definitivně nahrazeno provizorní spojení centra Brna s dálniční sítí. Radiál nahradí dosavadní nevyhovující trasu vedoucí hustě obydlenou zástavbou. Myslím si, že ten velký význam je právě v oblasti životních podmínek a životního prostředí, poněvadž to nesmírně přispěje ke zkvalitnění života v městské části Nový Liskovec. Stavba byla z rozhodující části financována ze státního rozpočtu, ve kterém však příštím roce dochází k výrazným škrtům. Dálnice Praha-Brno krátce po 12. hodině stupeň 4 až 5, tedy pomalu jedoucí kolony. V tu chvíli se kamiony teprve řadí na odstavných parkovištích. Akce je prý neodvratná. My už nemůžeme déle váhat, protože bychom nemohli fungovat vůbec. Blíží se 15. hodina, tedy začátek akce. Kamiony se staví do kolony, řidiči naposledy zkoušejí své vysílačky. Takže za chvíli budeme vyjíždět, bude to
Průhonický Petr. 15 hodin se na většině výjezdů z Prahy rozjíždějí kolony kamionů, zabírají 2 ze 3 jízdních pruhů a 50-kilometrovou rychlostí ochromují dopravu. V brněnském regionu se demonstrativní jízdy zúčastnilo asi 200 kamionů rozdělených do 5 tras a hlavní důraz byl kladen na opatrnost a ohleduplnost. Zásadně pojedeme v jednom jízdním pruhu, až vždycky v tom pravým. Když pojedeme do kopce, pojedeme v tým pomalým pruhu. Chceme omezit nikoho, chceme, aby byl dodržen bezpečnostní předpisy z pravidla silničního provozu, takže proto jenom ten jeden pruh jenom upozorní momentálně. Pouze na trase do Pohořelic zablokovalo čelo kolony celou šíři silnice a jízdou rychlostí okolo 50 km v hodině vytvořilo asi kilometrovou frontu pomalu se posunujících aut. Je 15:45 po půlnoci. Z Brna se k hlavnímu městu blíží 4-místní letoun se 3 lidmi na palubě. Náhle mu ale vynechává motor. Pilot hledá místo pro nouzové přistání. Dosedá na 34. km dálnice D1. Byla ztráta tlaku oleje a vysadil motor. To je celý. Takže pak klouzavým letem byla jediná možnost, kam přistát dálnice, protože pod mě výběr plochy velmi omezen. Vysadil mu motor a ještě s tím stačil podletět most a nikomu nic a postavil to vlastně, já nevím, tadyhle na kraj dálnice, tady ještě byl pruh volný. No. Pilot zapíná výstražná světla letounu a začíná i odklánět dopravu. Levým pruhem okolo projede několik aut, za nimi se ale blíží 27-letý řidič škodovky s plítku místku se spolujezdcem a zpomaluje. Zastavil vlastně vedle letadla, no a koukal se, co se tady děje, že jo, letadlo na dálnici, atrakce. No a ten s tím autobusem jel za ním a mohl tam jít tak 100-110, no a neubrzdil to, že jo. A došlo k nárazu a v tu ránu to byla ohnivá koule a už se nedalo nic dělat. Takhle zachytil situaci krátce po nárazu další svědek. Nezapomeňte zachytit! V autě oba lidé uhořeli. 17 německým turistům v autobusu se nic nestalo. Policisté dnes dopoledne přistihli několik stopařů právě ve chvíli, kdy nastupovali do vozidel. Pokuty tak dostali nejen oni, ale i řidiči. Takže pane Ružička, na dálnici je povolen provoz pouze motorovým vozidlům s konstrukční rychlostí nad 80 km v hodině. No, taky jsem to nevěděl. Berete často stopaře? No, abych neusnul, protože já jinak usnu. Za tento přestupek hodinu blokovou pokutu ve výši 1 000 Kč. Podle pravidel silničního provozu nemají chodci, tedy ani stopaři, co dělat nejen na samotné dálnici, ale také na dálničním přivaděči. O tom, že ohrožují životy svoje, ale také řidičů, svědčí desítky často smrtelných nehod. Poblíž Brna se taková nehoda stala naposledy minulý týden. Chodec nepřežil. Nejstarší a navíc nejnebezpečnější. Tak lidé označují dálnici D1. Teď se to má podle ministerstva dopravy začít měnit. Tabule, které rychle řidičům řeknou, co se kde děje, začaly odpoledne plně fungovat. Má to ale háček, zatím jsou jen 2 v každém směru dálnice. Hejtman Vysočiny sice rozjezd informačního systému chválí, nešetří ale ani kritikou. Myslím si, že se dálnice měla probudit daleko dříve, že jsme neměli mít na dálnici v současné době 4 proměnné informační tabule, ale řekněme 10 v každém směru. Od začátku roku se snaží problémy na D1 řešit i policie. Teď jsme sem na dálnici dali asi 40 policistů navíc. Od ledna současně probíhal zkušební provoz informačních tabulí společně se 6 novými kamerami. V jednom konkrétním případě se podařilo díky fungujícímu systému zkrátit kolonu, která byla předpokládána v délce 15 km na zhruba 4 km. Základy 1,5 metru krychlových, výška asi 8 metrů. Tak takhle vypadá první mýtná brána v České republice. K ní na 970 kilometrech dálnic a rychlostních silnic přibude dalších 177. Firma Kapsch to chce stihnout do konce listopadu. My počítáme v průměru zhruba s 10 stavbami během jednoho týdne. Tomu bude odpovídat i počet drobných uzavírek. Řidiči musí v místě stavby počítat s několika hodinovým omezením dopravy, třeba ze 2 do 1 pruhu. Brány budou stát vždy na vjezdech a sjezdech z rychlostních komunikací, v průměru asi po 7 až 8 kilometrech za sebou. Dálniční obchvat Plzně ráno 8 hodin 13 minut. Takhle obyčejně vypadá historický okamžik, na který řidiči čekali téměř 30 let od doby, co se začala dálnice z Prahy na Rozvadov stavět. Na dokončen obchvat Plzně vjelo první auto a tím je dálnice D5 jednou provždy hotová. A to není všechno. Současně s dokončením naší D5 otevřeli Němci také nedokončen úsek jejich dálnice A6, který napojí cestu od Hranic na severojižní dálnici A93. Například cesta z Prahy do Mnichova bude teď v průměru o více než hodinu kratší. Česká republika se plnohodnotně napojila na celou západoevropskou dálniční síť.
Teď ji oslavíme a od zítřka ji možná budeme proklínat. I taková slova byla slyšet při otevření nové části D8. Na jedné straně určitě radost, protože generace našich předchůdců pracovali na tom, aby dálnice vedla do Německa. Na druhé straně rozpaky z toho, že ta dálnice končí tady v Ústí nad Labem. Za to, že se dlouho očekávaná dálnice mění v Ústí nad Labem v silnici, která je proti ní polní pěšinou, mohou podle stavitelů D8 ekologové. Zatím ten výklad těch zákonů upřednostňuje zájmy těchto úzkých skupinek oproti zájmům mnoha tisíc lidí. Ekologové chtějí, aby dálnice přes České středohoří vedla jinak, než je plánovaná. Přes hory by podle nich měla projít 3-kilometrovým tunelem. Proto se odvolávají a soudí. Na 10 milionů korun vybral za necelý první pracovní den nového roku elektronický mýtný systém. Podle provozovatelů z konsorcia Kapsch to odpovídá předpokladům, že za první rok by mýtné mohlo státu vynést zhruba 3 miliardy. Hraniční přechod Rozvadov poledne prvního pracovního dne po novém roce. Víte, že se v Česku musí platit mýtné a máte palubní jednotku? Ptáme se řidičů, kteří právě přijeli z Německa. Teď už vím, že tady tu jednotku potřebuji a mám ji. Vyřízení trvá dlouho, musí se pořád čekat. Uvidíme, jak to bude fungovat. Dodavatel mýtného systému říká, že informace o placení v Česku rozšířil v zahraničí dostatečně. Takže kde je chyba, jestliže to někdo neví? Chyba může být v tom, že buď nesledují, anebo neúčastní se těch informačních kampaní jako takových, anebo že podcenili celou situaci. Nový systém taky označuje auta, která mýtnými bránami projela bez zaplacení. Taková pak mají v patách celníky. V této chvíli máme několik desítek pozitivních zásahů na území celé České republiky. Na místě platí řidiči pokuty do 5 000 korun, úředně se jim ale dá vyměřit až 500 000. Příští rok by měl stát z mýtného vytěžit víc než letošní očekávané 3 miliardy. Na obchvatu Plzně je ode dneška vysvěcená první dálniční kaple v zemi. Má sloužit věřícím na dlouhých cestách k zastavení a modlitbám. Kaple smíření je zároveň památníkem všech lidských obětí dálniční dopravy, vysvětlil je plzeňský biskup František Radkovský. U nás je to první. Já myslím si, že to je jaksi první vlaštovka, nevím, tady ve východním bloku, jaksi postkomunistické mysli něco takového už je. Třetí neděle v listopadu je každoročně Mezinárodní den obětí dopravních nehod, na který bychom tady rádi uspořádali ekumenickou bohoslužbu. Původně to měla být velkorysá stavba, na níž se složí firmy, které na zakázce 13-miliardového obchvatu vydělávaly vysoké částky. Architekt Diviš navrhoval 7-metrový kostelík zakončen proskleným svítícím jehlanem. Výsledek je ale skromný. Peněz se sešlo málo. Problém to nakonec byl a ta původní vize toho proskleného vysokého jehlanu se musela zredukovat. To bylo do 2 milionů zhruba, jsem se tak musel vejít. Architekt Jan Soukup už proto nenavrhoval kostel, ale držel se spíš božích muk. Ani na jeho úsporné moderní řešení nebylo nakonec tolik peněz, kolik by potřeboval. Musel také ze svých plánů slevit. Stál 20 miliard, stavěl se 4 roky a měl by odlehčit nejen metropoli, ale i všem, kdo cestují přes střední Čechy. Ministr dopravy spolu s prezidentem a pražským primátorem otevřeli jihozápadní část pražského městského okruhu. Projekt 23-kilometrového obchvatu, který schválila ještě vláda Miloše Zemana v roce 2001, budí nadšení díky technickým nej, ale vyvolává i ostrou kritiku, hlavně kvůli ceně. K dokončení celého okruhu kolem hlavního města zbývá ještě 43 kilometrů. Je dobře, že už je dokončená, že ji pan ministr ještě nestačil zarazit. To já myslím, že je... Docela dobrý výsledek. Stihlo se to tak. A prezident si jako první jízdu po okruhu vyzkoušel. Letos největší, vůbec nejrychleji postavená a také jedna z nejdražších dopravních staveb. Má 2 rozsáhlé mimoúrovňové křižovatky, nejdelší tunely i most v republice a také nejvyšší most v Praze. Unikátní je tahle stavba i v moderním řízení dopravy. Řidiče navigují proměnné dopravní značky, které reagují na dopravní nehodu, kolony nebo špatné počasí. Na necelých 9 kilometrech dálnice kolem Ostravy je celkem 900 závad. To podle ředitelství silnic a dálnic, které tento úsek D47 reklamuje u firmy Eurovia. Většina chyb je na mostech, které tudíž budou muset projít novými zkouškami. A v místech se zvlněným povrchem se bude kopat. Sondy určí, proč nerovnosti vznikají a kdo za ně může. Co kilometr, to 100 chyb.
Tak vychází podíl délky a součtovat na kritickém úseku D47 matematikou ředitelství silnic a dálnic. Kdybychom tyto vady rozprostřeli jako červené puntíky do celé dálnice, tak vůbec dálnice nejde vidět na vaší mapce. Podíl na vině ale stavitelská Eurovia odmítá. Stovky vat jsou jejíma očima drobnosti. Má smysl se bavit tak o 50 bodech. Zhruba do 50 vat jsou závažné vady, ale jsou spojené zejména s tím bobtnáním toho materiálu. Ústřední bod sporu. ŘSD stavitelům říká, použili jste materiál, který tam neměl co dělat. Eurovia oponuje. Dali jsme tam přesně to, co jste chtěli vy. Ten, kdo bude blíž pravdě, dost ušetří. Jen opravy zvlnění silnice přijdou na víc než 100 milionů. Raději vlakem než autem po dálnici přijel do Ostravy ministr dopravy Dan Ťok s vicepremiérem Andrejem Babišem. Při cestě z nádraží se ale po rozvlněné dálnici přece jen projeli. A pak se zastavili i u dálničních mostů, které jsou podle posudku v havarijním stavu. Ministr Dan Ťok tady potvrdil, že opravovat je bude stát na vlastní náklady. Zatímco po opravených mostech by řidiči mohli projíždět už v létě, o 4 kilometry dál se na zvlněné dálnici budou houpat i nadále. Ministerstvo zatím řeší, jestli počká na výsledek arbitráže, nebo začne taky opravovat samo.